Joe Clark. Než vám zahrám další písničku, přátelé, tak já bych ještě chtěl říct, že se nám tady moc líbí, ten areál je nádherný, my jsme tady víceméně všichni poprvé a nestačíme se divit. Tenhle ten mini amfiteátr je skutečně úchvatný, můžu říct bez uzardění, že je to jedno z nejhezčích míst asi, kde jsme hráli a že už jsme pár takových placů viděli, takže se nám tady velice líbí a musíme organizátorům a pořadatelům složit velikou poklonu, protože jsme si nedovedli představit, jak může vypadat mistrovství světa v rýžování zlata a v tom dobrém slova smyslu se nestačíme divit. Tak.